Věděli jste, že každý člověkem vytvořený výrobek má unikátní charakteristiky? Investiční cihly, které vypadají identicky, se od sebe odlišují tak, že každá má ve zvětšení pod mikroskopem unikátní povrch, tak jako otisky prstů. Pump Veriscan systém je otisk prstu budoucnosti. Přesně identifikuje strukturu povrchu každého registrovaného výrobku. Tato technologie je nenáročná na náklady a její použití jsou jednoduché. Snižuje riziko jak prodejců, tak i investorů. Jak taková technologie funguje? PAM při výrobě každého slitku naskenuje a uchová data o jeho povrchu. Proto kdykoliv může být takový výrobek jednoduše a spolehlivě identifikován. Buď na iPhone nebo na skeneru je výrobek naskenován a poté je sken porovnán s obrázkem z databáze. Stejně jak se porovnávají otisky prstů. Systém pro identifikaci Veriscan lze použít buď na iPhone po instalaci aplikace Veriscan, nebo na skeneru po nainstalování aplikace pro PC a zakoupení rámečku pro správné umístění slitku. Veriscan je stejně spolehlivý jako drahé laboratorní přístroje a je jednoduchý jako focení nebo skenování dokumentů. Systém je spolehlivý a praktický. Zlato může být naskenováno i v obalu s běžnými stopami opotřebení, které vzniknou při běžném zacházení bez vlivu na přesnost ověření. Větší slitky mohou být naskenovány ze všech 6 stran pro přesnější identifikaci. S Veriscanem je nyní ověření a výkup rychlejší, přesnější, bezrizikové. Používá originální aplikace a přístroje bez dalších zbytečných nákladů. Veriscan velmi významně snižuje riziko padělání a také náklady při zpětném výkupu jak distributorům, tak investorům. Veriscan je prvním bezpečnostním systémem pro investiční kovy na světě a také prvním prvkem z 5 klíčových prvků zákaznického servisu rafinerie PAMP. Dalším je etické chování. PAMP se významně podílí na nastavení základních standardů etického chování a transparentnosti těžby. Akreditace. PAMP je držitelem nejvíce akreditací, co se týče rafinerií a výrobců drahých kovů na světě. Produktové portfolio. PAMP nabízí největší sortiment výrobků z drahých kovů na světě. A Můj PAMP, inovativní platforma, která umožňuje zákazníkům spravovat portfolio investičních kovů a také bezpečný přístup do aplikace Veriscan. PAMP je lídr světového trhu s investičními kovy a jednou z nejdůvěryhodnějších rafinerií drahých kovů na světě. Veriscan je na všech produktech, které mají logo Veriscan. Informace jsou na www.pamp.com/veriscan nebo na www.ibisingold.com. Veriscan, otisk prstu budoucnosti.